Takže čaute lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry World of Tanks. Dneska tu mám pozvaného kámoše. Čaute lidi. A dneska pojedeme chatu, 4, 3, 5 týry, možná nějak tak. Tak my hned dáme tak nějak první bitvu. Tak můžeš. Uvidíme, jak se bude dařit. No doufám, že se zadaří. Doufám taky. Mapa Redshire a než se to načte, tak se zase uvidíme. No, Takže jsem zpátky a máme 7 týry. Kam jedem? Jo, tak to vůbec nevím. Jo, čekaj, já si musím stišit zvuky. Jo. Tak, já asi jedu na tu cestu a do toho města jedu. Já tě budu kryt z toho kopečku tady. Dobré. Jo, ne, nechtěl. Jedu s lehkýma tankama, tak to. A tak těžko vytuje, protože to to je KV1, to zkusíme. Jo, je to KV1. Jsem pravdu. Tak já jedu s KV1. Ok, já tě. No nevím, jestli přes ty baráky budu moc střílet. Jestli se nepostavím tam, jak je ta T25/2. No. Tak jak můžete vidět, já jsem zvolil tank T1 Heavy. Tak, samozřejmě mám na něm vylepšené pásy a dělo a věž. Takže jako to mělo stát tako. Už tu po mně někdo jde? Já mám ten tank, Skoru, tady tenhle tank PZSFL 4C. Já jsem to docela postral, víš proč? Protože já jsem dělal to jsem postral. A teď se dívejte, co se dá udělat s tím dělem tady. Kterým je, jak to znamená, to jsem postral hodně doper, ale oni mě asi zabijou, protože tak jsem mrtvý. Protože jako... Náš kamarád to hned zlamil. Já jsem to hned zabít, protože jako... to jsem nezamil. A chtěl jsem zabít, no tak. Takže to je na hovno. Jel jsem moc hodně dopředu, ale to nebylo dobré. To nevyplatilo. To bylo ještě také zahřívat kolo. A na konci tohle videa bude překvapko, když si dáme týmovku proti sobě, tak. Ano, to bude týmovka. Tak, já mám na tebe přepnuté, tak se znáš. Tam je ten tank, co tě zabil. On má 20%, ale počkej, já se podívám, co to bude. Bacha na pravu máš tu. KV3 vidím. Jo. A já jsem za kopcem, že na mě nemůže. Jo. Já spíš jdu semhle, kde můžu střílet tady. A ten, no. Tam ta je ta stovka, vedu. Bacha na právo, tam jsou tanky, jo. Zkusím na slovo. Jo. Nevím, jestli jsem trefil. Tak tohle bude porážka, podle mého. Tak to asi jo. Jo. David to hraje trochu díl než já, protože já jsem trochu větší lámka, no. David je tady profesionál. Ano, to se zase až tak moc nedá říct. No, to je lepší. Ale David se není do těch dobrých. Tak lepší, to se jako že už dá tak říct nějak. No. Ale nejsem zase taky profesionál. A trefil jsem krásně. Dobře, máš asi. Jinak
jinak tenhle tank má výborné dělo. Sice nemám zrovna ještě to nejlepší, ale... No tam nejezdí, tam jsou, tam tebe vyšší všichni. Bacha vlevo, jo, tam je. Ok, já couvám. Bacha vlevo jede na tebe, jo. Tam ten střední tank. Ne, bacha, za tebou. Tam je ten střední tank. Já jdu dělat jednu jednoduchou věc a to je zdrhnout. Je to T-34 85. Ten, co tam potom šel, ten střední tank. Já ti zjistím, na koho jdeš. Jdeš na T29, no. Tam byl ten těžký tank, nebo to byla T29. Tak. David přijel základně a bude to tu hlídat. I poslední rovný, tak dobře, daří dneska. A diváci, budeme natáčet s Davidem určitě i Minecraft na serverech, no David? Jo, no. Ještě budou vycházet nějaké ukázky serverů a teď jsem schytala jsem. Nevádí, David bojoval silně, vidí na něho. No, snažil jsem se bojovat, jenže tenhle tank byl totální papír, takže... Totální papír, ale měl dobré dělo. Tak teďka můžete vidět, co mám za tanky. Není to nic moc. Já jsem zapnul internet, to jsem nechtěl. Já jsem se chtěl spíš podívat, jak dlouho natáčím. 7 minut, to ještě nějak moc dlouhý není, ale... Nevadí. Dáme to na půl hodiny. Tak já už jsem připraven. Taky zase beru tady. Tak a jak budeme mít bitvu, tak se zase ozvu. Ano. Takže jsem zpátky a máme tu bitvu, máme tu mapu u Tesly. Zase sedmičkový týry. No. Já mám na tomhle tanku momentálně 105 mm dělo. Tak doufám, že se zadaří. A než to vyfejlíme jak v jednom díle s touhletou M4. Tak. Jo, tak jdeme na to. Tady mám krásně vítězný znak na děle, že střílím aspoň o 50% víc demáž než ostatní tanky, než ostatní hráči s tímhle tím tankem. A hned tam vidím s potlou KV85, na kterou já nemůžu. Mě dopadlo špatně, když to chtěl. No, možná ne. A tak určitě se kryjí někde za kamenama, bo... Končí to. Tam koukám, že je KV1 vzadu. Jo. A T29, tu bych mohl se smahnout za 100 a tak. Máš zakop? Není. Tak, já už jsem ji ubral. Ne, ona zajela, já jsem tam střílel na slepo, jenže zajela. To je škoda. Ne, už zase bíjela. Čulej. A ta hofnice je marná na takovou dálku. Obzvlášť když střílíte někoho za pohybu, tak s tou hofnicí, tak to jste marní jako nic. A od tam si nějak spoluje, tam ten KA. No, prozatím 0-0, takže no, vyhráváme 1-0. A
Bude ještě zajímavá bitva. Chápu, proč tam zrovna takhle blbě najela ta T29. Zkusím menší spot. Pokud se něco náhodou nespotne. Vypadá to, že zatím nic. Tam, tak by se podívat ostře napravo, tam jsou těžké. Tam bude tam. A ještě něco zleva. Budeme se snažit starat zleva. A už tu bude, jo? To je za baraky. Pokud to nedávám. Jo. Pokud to nedávám, nehodnotím. Tak nešornem jsem udal. Ale tak já bych tam nechtěl možná jít do riskantní. Jo, dobré, už je po ní. A teďka vpravo. Jo, jo. Že to je Jack Panzer. Do toho prostoru na papír. Taky papírek, maličký. Víte, že ještě jenom jeden Je po něm. Dobře, David. Tak to vidíte, že David to nádherně tady dorazil. Takže bod pro nás, takže 5-5. Takže dobře, David. Dobře. My se přesouváme dopředu. Dobře. Já jdu si na Artinku, fajně. Blížíme se pomalu k jejich základně. Je dobré, že tu jsou s náma tanky. Dohromady se mnou to jsou těžké tanky, jsme. A vy. Takže to je tež výhoda. A už tam někdo jako tu se blíží. Takže bacha na to. A já jsem se netrefil. Netrefil jsem se do Artinky. Bacha na to. Já vyjíždím nahoru. A bacha tam dole. Dobré. To tam zajistí. Dobře. Chtěl jsem ho ještě poškodit a já jdu obsazovat základ. Já tež. A trefil mě někdo dodělá, Musím si ho opravit. A tu teďka je, no tak Nač se pohybuj se. už to mě duší, já jsem pomalý. Tam se. To budu zkoušet jenom tak z dálky. Ale nám to je takhle. Musíš se hlavně pohybovat, jinak nás budou trefovat pořád. Dobré, a je blíž, to je vlajky, to je toto. Ale no nás se, vy se necháváte zbytečně se necháváte trefovat. Já si zabiju. Stream je když tak. Šance na výhru tu ještě je. A tam nejezdí, ať na ten... No. Tak to je nahodnou. To teda. Tak vyhráli jsme. Jo, což je důležité. Tak a my půjdeme tu týmovku teda, ne? Když bitvy odjete. A 1000 zkušeností, což je dobrý. Se mi hodí zrovna teďkom. I když spíš na té M4 dělám posádku. Já ji založím, jo? Já ji založím. Týmový víc. Ne, já už vytvářím. Jakou? No tak já už můžu. Tak to jenom 3.
5, nebo jak to bereme? Slyšíš? Ale ne, tohle ne. To je pro, to je pro 7 těch. Pro 7 lidí, to mi nechcem. Tak to vypustí. Tak vypustí. Tak vypustí. Jakou bereme mapu? Je to jedno. Tuhle mapu jsem nikdy neměl, tak to dáme to nějak na 10 minutek. Na pozvánku založit. Tak No, teď tě musím pozvat. Máš to tam? Tuhle mapu jsem teda jakože ještě nikdy neviděl, takže... jo, tak to já to znám. Když tak mi tam... Čekaj, já si vezmu jinou 5. Ale jako? Můžeme to dát zvolit. Musí zvolit. No, to má málo 5, tak teda zkusím tuhle. Já to vidím na prohru, diváci. Já prohru. Tak můžem? No, můžeme, no. Tak, já to mám prohrané asi. Dračí hřeben, vážně netuším, co je to za mapu. Tak zkusil jsem to vybrat, ale netuším vážně. Já to vypustím. Tak, Koukám, že to je celkem dost divná mapa. hornatá hlavně. No, hornatá, to je... A Nic mi tahle mapa neříká. tak to napodobíš. Tak my se budeme snažit, ten kdo vyhraje, tak prostě ten je borec. Já mám strašně měkký tank, takže ty mě nebudeš mít problém prostřelit. No, ale tak. Ale za to mi to teďkom jede 70 a celkem rychle. Máme to jde 15. Mě teďkom 65, no. Takže to mi můžeš ujet, to má zase výhodu, ale když zase to střelím pas, tak bych se musel trefit taky. Kolik ti to vlastně nabíjí? Já nevím, čekaj, já se musím odskočit na chvíli, promiňte diváci. Takže střih, takže jsme zpátky a můžeme pokračovat v naší týmovce. Doufám, že si nejel, David. Ne, stál se na místě. Až teď se Dobře. rozjíždím. Jo. A tak aspoň si můžeme říct, kde jedeme, aby jsme to tak zbytečně nezdružovali, tak kde jedeš? Teď jsem za chvilku už u tvojí základny. A tohle by bylo tak poslední, co bych ti mohl říct, ale to už bych ti nepověděl moc hodně. Dobře. Tak my se to snažíme jako s Davidem nějak vystejit. Tak uvidíme, jak to dopadne. Tak? Jak to asi dopadne? No ale už to poměrně stříví, koukám. Odrazila se. Koukám, ale nevím, odkud to jako přichází. Střely. Ale zatím jako furt plné procenta, bo mám silný panci. Ale nevím, odkud to přichází. Střely. To nevím. Ale zase nechci jet tam čekám, protože mě dá měl výhodu. A to Tenhle tank má výborný camo bonus. vidíme to dopadne. No tam to nebude zrcení a rozkaz. Vidíme si to, jak ten je odkaz.
Když tak napište do komentářů. Jestli byste chtěli další takováhle videa, Ano. máte sem. Toto Davida furt nevidím vždy na šelta. To by bylo vlastně trochu lepší, ale já furt nevidím. A že ty střely padaly tam, je to logický, když si mohl být nevidět. Logicky ne. To vůbec nevím, ale nechci vidět. Už to máme kamarád. To už je bitva. To už je bitva mezi diváky a začíná bitva o život a o smrt. Začíná bitva. Já jsem tě netrefil, ne? To si děláš stranu. Já jsem tě netrefil. Všem jak nejde myška. To se zabugovala myška, čekaj David. Dobré, ok, už to je. Trefa do černého. Jeden z našich pásů je poškozen. Tak už vidíte výsledek. Už je tak jako tak. Zde to zuby nechci. Vypadá to vyrovnaně. Já myslím, že se mnou souhlasíš. Tak, teď mi trochu Davida trefili do černého. A David nám pojíždí někde do lesíku. A už se mi ztrátil. No tak, to bude ještě zajímavé. Že jako, ale musím zdůraznit, diváky, že mi ubral ze 660 života mám 534, takže mi jako ubral. Že jako nevypadá to špatně, kdyby mi jinak špatně, tak ten výsledek by mohl být ještě jiný. A tak víte, že oba máme pětkové tanky, že se to ještě dá, ale David se to ztratí. To není hezké. To není hezké. Takže moment překvapení. Opakuju, že za chvilku už jenom 3 minuty a 30 sekund zbývá do konce bitvy, takže musíme si nějak pohnout, kámo. A kdyby to jako by toto, jak dobrý vyhrál, kdyby ten čas vypustil. Byla remíza. Tak počkej, tak si řekneme, kde jsi, až budeme bitva, ne, kde jsi. Já jsem v tom městě, jak jsme bojovali. To daleko dostat. Víš, jak je ta údolí, jak na tom mojí vlajky, tak je lesí. Na lesí to vidíš. Jak je, počkej, jak vidíš to 3B, tam ten 3B sektoru. 3B. A pokusím se jít do města, tak půjdeš si něco udělat. Nebo počkej, já najedu na tu cestu, jo? No, jsem na cestě, tak takovou uvidíme. Tak zůstanu v městě, David. Já už jsem bohužel se rozjel někam jinam. Kde? Směrem k mojí vlajce, nebo jak od mojí vlajky? Já jsem spíš takom blíž mojí, ale najdem se určitě se ještě. Až tak pokud se nezabijem, tak ještě dáme když tak jednu. No dobré, tak pojď do města. Tak pojď do města. Jedeš do města? Jo, ne. Tak budeš muset, tak čas se nám krátí. Na dlouho to dal? Na 10 minut. No, za chvíli už jenom 2 minuty do konce. To je špatné, diváky. Bo tak na ubraného života a... A já už Davida vidím. Tam se snaží z Mexiku na mě vybatnout. Já se nenechám. A udělám zastrašující palbu. A je to tady, mám polovinu života mi zbylo, zhruba polovina,
a vidíte, že jsem vyhrál, tak to by z tohoto dílu bylo všechno. Udělali jsme takové zakončení. Přesně tak. Tak takové zakončení. Vidíte, jak to dopadlo. Vidíte sami. A my se loučíme a u příštího dílu. U příštího dílu zdar. Takže čau čau.